dámy a pánové, šel zpátky, jestli to musíte pozvat, děkuju. No, takhle vypadá kokal pořádnej, hurá, hurá, já jsem tady celý den sama, já vím, že jste pod dešníkem a tam někde kupíte, ale my tady jsme trochu říkám, že jsou všichni lidi. Tak, není to nefér, je to 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a 1! Tak, každý má nějakou jinou techniku, ale v klidu máte na to 20 minut, takže někdo s úsměvem, někdo s nasazením, někdo... Tak, někdo teda maští. U nás se tomu říkalo, že futruje. Tak někdo futruje, někdo jiný jako Laďa, že si přišel dát prostě dobrýho burgera, jsem tak pochopila. Tak však, maminka říkala, že u jídla se nemá honit. No nevím, jestli to je na tohle soutěž dobrý, ale dobře, tak. No, tak je to takový zajímavý pohled. Já musím říct, že kdyby takhle jedli děti ve školce, tak úplně nebudou paní učitelky rády, ale ono tam zase není o tom čase, naštěstí, takže... Ale je to technika taková, ano, zajímavá. Tak, hezký, no ubrousek, tak to má být jako v restauraci. Bulharsko taky jede, chvíličku, dobrý. Počkejte, až přijedete do Bulharska a budete říkat, já jsem se zúčastnil soutěže tady v České republice, mezinárodní soutěž. A já jsem byl tam na krásném, no, 2. až 4. místě, to se uvidí, ale úplně na pohodu, chvíliček. Tak, Laďa taky, Míša naše úžasná je připravená. Já mám pocit, že Míšo, můžeš si nechat jenom jeden burger, protože já si myslím, že to ostatní asi nebudou úplně potřeba, ale dobře, tak ale já myslím, že i dáma tady jako se úplně s tím nemaže, že na to, že to je vlastně první burger dneska, tak je to super, tak je to jako výborný. Já myslím, že máte našlápnuto, že kluci ty jsou... Já tomu rozumím, ale hlavně, dáma říkala, já jsem zapomněla jméno, Renatka říkala, že zhruba 22 kg, tak já myslím, že to je opravdu velmi odvážná, když přišla na takovouhle soutěž, já jsem říkala, že to nemůže nabrat na jedno, jo, ale jako stejně, že prostě to dala, 22 kg, to je úctyhodná váha. Máme tady zdravotníky nějaký máme, dobrý, tak já myslím, že to dáme všichni. Tak, jasně, natočte to, protože já si myslím, že tohle si jen tak neopakuje maximálně příští rok, vlastně tady ve Slavičíně, protože my jsme tady založili takovou krásnou tradici Hamburger Fest, předtím to byla party, velmi oblíbená, ale teď vlastně je to Hamburger Fest, to znamená, že tady food trucky a užíváme všichni plnými doušky toho krásného počasí života a dobrýho jídla a pití, tak dobře, co, Bulharsko skončilo? Dobře, takže já si myslím, že máme velký potlesk, ano, ale 4. místo máme jasný. Jasně, takže skončíme na krásném 4. místě. Tak, teď se bojuje o 2. a 3. Jorgi, ještě prej máte jíst, že? No, teď to zkuste ještě, tak vidíte. Nemůžu. Jasně, hele, na olympiádě, pojďte, olympiáda v Tokiu. No jasně, Jorgi, tož můžeš. Taky. Olympiáda v Tokiu a tady ve Slavičíně, jo? Tak Taky to, bogaté. Co, to bude na večer, nebo? Už ne, opravdu ani Už ne. Ne, ale ono se říká jíst do polopita, do polosita, pij do polopita a o večeři se rozděl vlastně přítel, to říká. To bylo takový hezký přísloví. Snídaní si sám, opět rozděl s přítelem a večeři s takže mělo to něco do sebe, evidentně náš účastník tady s číslem 2 pořadovým ode mě začíná 5. jo. To znamená 10 burgerů, 10 burgerů, jo. No, já nevím, jestli vás, co 5. kus. Tak dobře, i tak, 5. kus, nevím, jestli je vás lepší šokit než živit. Kdybyste přišel takhle na večeři,
já bych dělala nějakou specialitu, ale byste to vdechnul. Já už jistě mám. A my to říkali, tak já přijdu příště. Ale tak pomalinku, takže pojďme druhé, ne, to se nedá. Koukejte dopředu, tam máte rodinu, všechny klíznice, to je zbytečné. To je tak někdo prostě jiný a někdo jí pomalejš, no. Láďa a Renata schválně, tak to je... Ale pane, výborný burger je. Výborný burger, pozdravím všetky ty rodiny, manželek, deskama, všetko, našťastný životu. A všetko děkuju moc. My taky děkujeme. Já si myslím, že to je skvělá pochvala, je výborné. Ne, všechny burgery, já jsem nějaký ochutnala už, všechny jsou výborný, máme radost, že opravdu ten výběr tady je bezvadný a myslím si, že přijelo opravdu to nejlepší z nejlepšího, protože teď hamburgery jsou fenoménem, jasně. Kdo nejí hamburgery a nedělá hamburgery, jako by nebyl, ale je to vždycky hrozný rozdíl. No. Fakt pravdu, jedu dom, kde tam dočkve, tomu chcel slavím to, moje dcero má živá došla, tak tam Jo, takhle. No tak to... zkusím. Jedete domů. No tak vidíte, vlastně máte zážitek, budete o tom povídat, jak na vás koukali. Pozdravím na všechny lidi, kdo má vnučky ještě, anebo chlapy doma. Všetko najlepší a pozdraví doma. Jasně, Ale budou zdraví. jasně, tak to máme radost. Tak vidíte, jak jsi to udělal takový hezký vlastně na konci. Tak Renatko, Laďo, jak to vypadá? Laďa se pere. Laďa se pere statečně, ale dobrý, když máme čas, máme 20 minut, tak to je v pohodě. To když přijdete do restaurace, tak se vám nestane, že by vás takhle někdo honil. Jeste rychle, ještě vám něco přineseme. Nic, žádný takový, budete jako čekat, než vás tak obsluhují. Tak tady to máte dobré, tady stačí zvednout ruku, Míša je připravená, že jo? Renatka, dobrý, hele. Dobře ona. Laďo, nechci nic říkat, ale Renatka už má skoro hotovej druhý, podlova. Ne, já se neptám, kolik je tady, už víme. 6 dojezenej. A jsi salátem. Teď je 7-8, jo? No já jenom čekám, kde sníte i ty párátka, teda, to tak vypadá. Ne, nekoukejte na ní, jeden na to. Papejte v klidu. Teď bude vaše Angel's Grill, tohle ty skvělý, jo, kdybyste chtěl vědět o Angel's Grill, to jsou hamburgery tady z našeho stánku, výborný, ano. Vůbec se výborná. Nemám chybu. Ano, Angel's Grill, děkujeme za support, jak se říká. Tady děkujeme našim dodavatelům, našim sponzorům, takže Angel's Grill se postaral o to, aby tady účastník. Máme toho dost, Míšo, zatím to vypadá, že možná máme, jo? Na to, že máme teprve 7 minutu, myslím, že budeme jíst až do 20. minuty. Prosím vás, máte v těch food trucích ještě nějaký maso? Tady vypadá, že toho bude málo. Když takhle skočte někdo domů, ještě pro nějaký hampáč, nebo na pumpu a někam. Ale Renata, pozor! Velký potles, pozor, na prší na všichni. Dobře, Laďo. Dobře, hezky. Tak, tady se ředí, já se potom musím zeptat na tu techniku, protože já vidím tolik vody, tak už se u mě nevejde teda ani ten tamhle sloček z warm-upu, ale jak vidno, tak se to asi, já koukám, kam tady tomu hubenému člověku padá. Kde to má? No ještě, že to je dobře, že tam nejsou uprosy, protože ono by to vypadalo, že to normálně padá vlastně až na ten, ale vidíte sami, že... A v nohách, aj v rukách, všude. No je to takový, jak mají, mě to připomíná, jak mají ty kouzelníci, takový to, jak tam strkají ten meč, jo? A že vlastně tam to projde, že jo, a najednou, tak tady to projde. A furt je to tak trošku jiné. Dobře? No taky jsem to neviděl, že já jsem to neviděl. Jak prasata. Jak co? Jak prasata.
Prostě já jsem neřekla, to jsem ani neslyšel. Tak prostě každý má nějakou techniku, tak. Ale Renatka vidím, Renatka jde na to, super Renatko, já vás obdivuju, tak jste skvělá, jako třetí blud, super, 10 minut a třetí blud, dokonce já myslím, že už to nikdy se nebude opakovat. Tak jeden. Já si myslím, že to je rekord úplně všem, ale klobouk dolů jste to dali, jestli se nechala hecnout, tak to ocením, protože není to úplně běžná hra desítka, ale to momentálně máte krásný druhý místo, takže... Tak Laďo, ale teď se s tím trcáte trochu už, tak pojďme. Já už to už bych a i svý dceři už bych říkala, hele, už s tím trochu pohníčeče, ty tady už to máš studený, jídlo se má vystoupí, že... A to je to jenom tak trošku vysvětlila. Dobré. Tak. Už se chýlí ke konci 8. Ježíš, já bych tohle neviděla lidi zlatý, tak já bych tomu nikdy nevěřila, tohle to prostě jsem ještě nikdy, taky ne, že ne? Nikdy jste to neviděli. Já bych řekla třeba 4, že se dají slíct, jo. 2 je málo. Na 20 minut 2. Ale to já s ním, když jedu, já takhle, když moderuju festivaly, nebo třeba vařím, jo. A teď všichni vaštěj a užívají si, jenže já vařím a ještě u toho mluvím, tak nemůžu jíst samozřejmě, logicky, protože nemůžu prskat, takže vždycky samozřejmě ochutnávám to, co vařím, ale potom povídám. A teď jak vidím, jak to se vytváří, a to je moje radost, nicméně skončí festival a já skočím do auta a jedu domů. A na první benzínce další, Ježíši Kriste. No, tak a teď dobrou chuť, tak. A ono to ještě vyjde, to máme ještě máme 9 minut, to ještě bude další 9 burgerů, takže to je v pohodě. Dobře, a já skočím do toho auta a zastavuju u první benzínky, protože jsem nejhladovější člověk v areálu, jo. Takže zastavím u benzínky, koupím si pivo, tohle otevřu, která jsem měla, když vyjdu z té pumpy, a koupím si tu nejhnusnější bagetu, protože já mám takový hlad, že tady mě honí tam mysl, ten vlčí hlad, jo. Tak já úplně, teď mám ten vlčí, si mi přesil ty ruce, říkám cokoliv, dejte mi cokoliv, tak se snažím vždycky z těch hnusných baget, která vybrat aspoň tu nejméně hnusnou, že si říkám, je tam aspoň nějaký maso. Posledně jsem si koupila takovýho nejmenovaného výrobce, takový průhledníček, nebyl to tam ten, co myslím, byl to ten druhý. A ono tam bylo napsaný, že to je s pastrami. Já mám ráda pastrami. Nekecám, já jsem to odklopila. Tam byl takovýhle kousíček masa, jenom byl vystrčený ven, aby to vypadalo, že tam je, jo. Já jsem byla tak naštvaná, mě to tak strašně naštvalo, protože za 60 korun si koupit takovýhle kousek pastrami a zbytek houska, já to nechci. Tak jsem normálně dolednila, vzala jsem si ten štítek, napsala jsem tomu výrobci a on mi řekl, když vám to nechutnalo, tak to nejeste a kupte si u konkurence. A je to, a bylo vymalováno, jo? Takže já vypadám nějak takhle, já proto mám pochopení, ale je fakt, že těch 9, 10, 9, jo. A už to jde stuha. Už to jde stuha, prej. Tak máme ještě 8 minut, je to stuha, takže já si myslím, že... Co, Renatko, jak to vypadá? Já tak ten A v klídečku máme 8 minut ještě. Láďa začíná třetí. Dobře, Láďo, dobře. Ne, dobře. Ale já si myslím, že jedno vím 100%, že až vám někdo řekne, pojďte na burger. Asi nepůjdete, jako. Teda gentleman ten si dá ještě přidávek, potom ten starší si dá tady něco. Ale jinak já si myslím, že jako s burgerama máte na nějakou dobu úplně vystaráno, si myslím. Dobře, ale ne, jste bezvadný. Trošku teda jako bulharské, já to nerozumím, že nemůžete, ale... Pane, jsem plný. Plný. Já jsem plný, nemůžu. Ne, já to ne, jasně. Hlavně, ať vám není špatně, to je dvojitý, jako... To je doma krásný čtvrtý místo. To nevadí, to je... Nevadí, ne, úplně v klidu. Takže teď už se pereme teda opravdu, já myslím, že první místo už máme. Ano, pane. Je normálně těžko za toho člověka. Já myslím, že když to jenom vidím, tak už mi začínají normálně nějaký, jako co to je, žlučníkový záchvat, nebo co to tady jako všechny sliníka, žlučník. Jako jestli to je normální, jako mě by zajímalo, co? Nemá to, co někoho nemá nic, že on má normálně trubku rovnou. Nemá tam teď třeba, já si to taky myslím, on má normálně trubku a pak... No, ale jo, tak aspoň vidíte, že mu to
Já akorát jenom přemýšlím, jestli ten pohled z té kamery potom je hezký, když to potom doma sledujete. Já to říkáte, mamko, pojď se podívat, co jsem dneska dělal, jo? Tak si říkám, jako jo, tak je to vaše disciplína, ale jakože, nevím, no, tak dobře, tak co Renatko? Já si jdu ten třetí, jako. V pohodě. Já tam to první ještě. No, ale hele, a dělat na tom podstatně hůř, takže už stačí, já si myslím, že stačí 2-3 sousta, máme už skoro necelých 15 minut. No, už je po tebe. Tak, Už je po tebe. hele, Dávaj. Laďo, vyndejte si to párátko, já se bojím, že vy jste tak vyřízený, že si do toho kousnete a budeme volat záchranku. Tak, dobrý, děkuju. No mě to jednou někdo vysvětlal, já jsem takhle dělala nějaký právě velký festival, jak se jí správně v burbe, že se jako ty maličky jako dají pod to, aby vám to jako nevyteklo, jo. Pak to teda se snažíte co nejvíc otevřít a jako kousnout, jo. Ale já jsem to zkoušela a stejně to bylo teda na kytáru, jako jo, protože prostě jako když prostě takhle, no, tak prostě se zacimtáte, to je stejně jako chlebíček. To je tak, to je. Jasně, jako chlebíček, miluju chlebíčky. Je tady někdo, prosím vás, kdo vyšší chlebíčky, tak se nezacimtá. Je tady někdo, já si vždycky připadám trapně, ty jsi dobrá, tak jsem dobrá, protože taky dobrá, nesebere to, celý to dáte do pusy a jste čistá. Nechápu, já jsem vždycky, a vždycky se tak snažím, ať teď ta majoneza, a teď nejdu, když mám třeba bílý šaty, jo, nebo něco, tak to vždycky dělá. A já, ne, to nechci být doma. No a nejde to, ale když vidím, co. Ježíš, pojďte, máme tady, prosím, dolů muziku, ohlášení, prosím, ztracené dítě. Hledá se Šimon Havelka, zelená čapka, hnědá mikina s proužkama. Kdybyste ho někde viděli 3letej, jak se tady pokuluje, tak se hledáme. U pódia. Jo, u pódia, když tak přijďte v pódium, prosím. Díky. Mrkněte se, dámy a pánové, prosím, kolem sebe. Malý Šimonek, 3letý, zelená, si? Zelená čapka a pruhovatý tričko, malý dítě, který zřejmě hledá Pojďme tady další. Tak mrkněte, podívejte, vidíte se okolo sebe. Podívejte, když tak přijďte sem k pódiu, anebo na nás aspoň zakřičte, že ho vidíte, a se uklidníme, jak to máme tady na pohodu. Jo, dávejte pozor, já vím, že máme tady strašných lidí, strašných dětí, tak se hlídejte navzájem, protože ten festival probíhá bez ztráty lidí. Máme, skvělý, není to on. Aha, tak ještě ne, tak mrkněte, prosím. Vyřiďte to tam ještě dozadu. Jo, a jdeme na to, tak jo. Takže jsme to vyhlásili, takže kolik máme? 17,5 minuty. Laďo, už ne? Už nemůžeš. Konec. Já ti rozumím, no já si myslím, Renatko. Tak jo, tak já si myslím, že ještě pojďme tady, tenhle ten dáme ještě, že jo? Dáme, tenhle ten poslední dáme. Pojďme to, muziku, jo. Takže 18, takže už mám tady opravdu, teď já jsem tady chtěla úplně přilet, kolik máme tady kousků, kdo to ví, kolik máme? 11? 4, 8, 9. 10 a teď je 11 puse, jo? Dobře. Podle tásku, no. 9 kus. No ještě potom, radši to připočítáme, já jsem si nedávala pozor. Ještě jeden Renatko ne. Jako já už bojuju. Už nikdy. Už ni, ale jo. Taky, že až půjdeme do steakhouse na burgera, to už to bude. Jakože já teď by to chtěla ale slivovicu, takhle na pošku, že jo? Na potlačení, počkejte, já vám tam mikrofon. Tak slivka dobrá bude? Jo, určitě. Dáme, no, ono se říká, já jsem to říkala tady už ráno, že nad alkoholem nikdo nezvítězil, Moraváci remizovali, jo, takže dáme slivku, bude to dobrý, když se klape hora, ale v 11 budete říkat, já bych si dal burger.
posledních 40. Tak jeden, pojď to dáte, už je to kousíček jenom. Tak. Posledních 20 vteřin, já to mám kameru, to máte šedý. No, děkuju. 15 vteřin posledních. Tak a budeme zase odpočítávat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To je neuvěřitelný. Jsme vyhlašovali klapečka, jestli to je Šimonek, u mléčného baru, prosím, Šimonek, tak jsme našli